my jsme hráli, jo. A ty vole. Hele, já nevím, mě se vždycky hraje blbě, ale mě už to nebaví, já na to sedu, vole. Co? Já se budu chodit na ryby, ty vole. Hele, ne, bylo to skvělý. My moc děkujeme, protože letošní koncert si myslím, že byl úplně prostě top, vole. A bylo to prostě parádní a i pankáči opět ukázali, že prostě dokážou pařit na něco jiného, než jenom na punk, no. Prostě i na hardcore.